Líbil si mě, jako by si zaznačkoval krávu. Ty si ji označkuješ a nikdo se jí už nesmí ani dotknout. A to tedy ne, nehraj si na uraženou, protože kráva jsem ti nikdy neřekl. To by tak ještě scházelo, abys mi říkal kráva. Poslouchej mě, blondiáku. Nejlepší bude, když se už neuvidíme a nebudem na sebe mluvit. Jasný? Oženíš se s Flor a budeš šťastný. Šťastný, jistě. Jsem do ní úplnej blázen. Nevím, co na to říct. Nenapadlo mě, že by otec něco takového udělal. Já od něj naopak vždycky čekal ještě něco horšího. Nadělal tolik problémů. Já vím. Nebo i hned převedu peníze zpátky na účet. Ne, ještě ne. Ne. Proč? Tvůj otec si zaslouží pořádnou lekci, že? Musím uznat, že zašel příliš daleko. Nech to na mě. Dám tvému otci takovou lekci, na jakou nikdy nezapomene. Prosím, buď opatrný, je to můj otec. Besubov. Pár dní ve vězení, kdy si bude myslet, že tam stráví 20 let, mu za vyučenou postačí. Prostě jsem jí políbil. Jsem do ní blázen. Skvěle, vedeš si opravdu skvěle. Jistě. Všechno to opravdu funguje. Mily v jedné ruce a práci v druhé. Jo, a víš, koho jsem včera potkal ve firmě? Florenci. A kdo je Florenci? Koncem minulého roku jsem chodil s dívkou, byla snědá, moc hezká. Florencie. No, už si vzpomínám, má sestru, je jo, nádherná. Jo, to je ona. Jde o to, že Florencie je teď Ivova snoubenka. Aha. A kde je Ivo? Pamatuješ si toho blondiáka z diskotéky? Šéf, Mily. Ano. A oni dva? Jsou snoubenci. Nepovídej, hochu, svět je opravdu malý. Ale jestli si dobře pamatuju, tak ty jsi do ní byl dost blázen. Do té Florencie, ne? Ano, to byl. No a co se stalo? Tak jak se objevila, tak taky zmizela. Včera jsem ji znovu viděl. A co s ní máš v úmyslu? Nic, vůbec nic. A chápu. Nechceš se dostat do problému s novým šéfem? Ne, ne. Všechnu energii chci soustředit na Milagros. Je to tak, Mily. Celou noc jsem nezamhouřila oko. Proč, madam? Nevzala jste si prášek? Vzala. Už vím. Nepomodlila jste se k tomu nahoře? Ale ano. Už to vím. Přemýšlela jste, co? Máš pravdu. A o čem jste přemýšlela? O čem tak můžu přemýšlet, Mily? Do hlavy vám nevidím. Myslela jsem na Rosario a mého vnoučka. Bojím se, že už ho neuvidím. No tak, nebojte se, babi. Já vám přísahám, že ho najdu. Myslím to doopravdy. A jak? Jak to jak? Buďte si jistá, že tak jako najdu svého otce, najdu i vašeho vnuka. Přísahám při paní Marii osamění. Víte, že s tímhle nežertuju, hm? Dále. Ahoj. Ahoj, Florencie. Jak se máš? Moc ráda tě vidím. Já tebe také. Posaď se. Děkuji. Promiň, že jsem tě přijala tady v ložnici, ale mám depresi, že se mi nechce dolů. Co je s tebou? Co je se mnou? Nevím. Jde o tu záležitost s Ivem. Odmítá mě. Jsem strašně smutná. To věřím. Právě proto jsem tady kvůli Ivovi. Opravdu? Co můžu udělat, abych vás zase usmířila? Já nevím. Mám zlomené srdce. Nech mě to zkusit, ale abych mohla, je tu něco, co potřebuji vědět. Co? Proč jsi to udělala? Proč jsi dala ty akcie Pablovi? Teď ne, ne, teď to já nemůžu. taky mám spoustu práce. Je mi líto. No tak jenom pár minut. Ale teď ne. Prosím, vy nechcete, abych vám odpustila? Nic špatného jsem neudělal. Ale ano, udělal. Neudělal jsem nic špatného. No, tak posaďte se. Tak dobře, ale jenom dvě minuty. Ano, dvě minuty. No, o co jde? Chci pomoct madam. Ano, nerozumím ti. Musíte si to pamatovat. Pracoval jste tady, když se objevila Rosario? Ano.
Ano? Ano, ano, už jsem tady byl. Tak si vzpomeňte, jak se sem dostala? Jak se sem... Kdo jí sehnal práci tady v domě? Kdo? Bolí to. Tolik to bolí. Co tě tolik bolí, Luizo? No. Moje tajemství. Máš tajemství? Chudinko. Už to nemůžu. V sobě dusit? Pověz mi to, jsem tady, abych ti pomohla. Udělám pro tebe, co budu moct. Já jsem... Povídej, Luizo. Prosím tě. Já... Dala... Jsem ty akcie Pablovi. Víš proč? Ne. Můj bratr mě vydíral. Řekl, že prozradí Ivovi pravdu. Jakou pravdu? Jakou pravdu? Ivo není Federikův syn. Není jeho. Cože? Nemám moc času. Ano, dobře, dobře. Nebojte se, já budu stručný. Ano. Víte, totiž včera v noci jsem viděl na diskotéce, viděl jsem tam... Koho? Viktorii. Na takovém místě? Ano. Ty jsi na to jenom tak zíral? Měl jsi ji odtamtud hned odvést? No, nebyla tam sama, pane. Co? Neříkej mi, že ji tam vzal Ivo. Ivo ne. Byla tam se šoférem, s Rokym. Se šoférem? Mhm. Neumíte si představit, jak se k sobě měli. Tančili spolu celou noc, tiskli se k sobě. Fakt celou noc. Takže ono i to šílenství ještě nepřešlo. Budu se na to muset podívat. Promiňte. Kdo tady sakra chtěl kafe? Kdo to byl? Promiň, myslela jsem, že budete chtít kávu. Omlouvám se, prosím za prominutí, něco jsem se dozvěděl. Co je? Musím teď odejít. Co se stalo? Musím jít. Co se stalo? No prostě odešel. Víc netuším. Děkuji. Já už musím počkejte, jít. Počkejte, no musím... tak přece počkejte, Bernardo. Mluvím s vámi. Seďte. Tak na co jsi přišla? Na něco jsem přišla. Nikdy se tu neobracejí na agentury, když hledají zaměstnance. No, to vím, neříkáš mi nic nového. Ne, nejde. O to, tak... Socorro jsem doporučili, ona doporučila svoji dceru. Linu taky doporučili. Mě jsem poslal otec Manuel a já přivedla Glorii. Nemám pravdu? Takže, co tím chceš říct? Já vůbec nevím, co tím myslíš. Nerozumím tě. Rosario taky někdo doporučil. Potřebuju, abyste si vzpomněl, kdo Bernardo. Kdo doporučil Rosario? Podívej, Luizo. Myslím si, že bys Ivovi měla říct pravdu. Nemůžu. Proč ne, Luizo? Teď ne.